You guys awake? Tak už teď zůru. I can't hear you. Yeah, tady někdo. All right. I heard it then. No, fine. Už vás slyším. Now that you're energized, sit down and shut up. Tak, sice jste zapálený, ale teď se posaďte a mlčte. Just kidding, just kidding. Nebojte, dělám si legraci. For some of you folks that have a strong spouse, I'm just trying to make you feel right at home. To je jenom taková uvítací vsuvka pro ty z vás, co máte doma cholerickou manželku. Jo, to je tak, abyste se cítili jako doma. <laughs> Anyways, we're gonna have a little bit of fun today, if that's okay. No, ale uděláme to tak dneska, abychom se trochu bavili. Co říkáte? Is that okay? Co říkáte? Yeah. Most popular statistics out there z nejpopulárnějších statistik se dozvíte, že lidi se chtějí učit a současně se bavit. Prostě smíchat tyhle dvě věci dohromady. To je obvykle ten nejlepší způsob, jak se něco naučit. Takže počítejte s tím, že se budete potřebovat naučit se tím biznesem bavit, pokud ho máte vybudovat velký. Pokud budete dělat vážného, zamračeného businessmena, tak s váma lidi nebudou chtít bejt. A z druhé strany, pokud budete až příliš pohodáři a bude to jenom zábava, no tak vás lidi nebudou brát vážně. Okay, so you gotta find your balance. Chápete? Takže musíte si v tom najít nějakou rovnováhu. and that's very important life is find your balance but have fun at it if you're too tensed up people aren't going to be comfortable with you they're not going to think that you have enough confidence i was riding in a cab on the way over here to the, uh, to the meeting this morning no, i mean on the way here from the airport And, uh, the cab driver was from Russia. Na tenhle meeting jsem jel z letiště taxíkem. A ten taxikář pocházel z Ruska. And I immediately, you know, he had a broken Já jsem to poznal. Měl takovou nalomenou angličtinu, docela silný přízvuk. Tak jsem se optal, odkud je a tak. A navázali jsme během jízdy trochu takovou konverzaci. And, uh, You know, he was a little uh, slow to respond at first, and he wasn't sure whether he wanted to talk to me or not. And uh, he, I started asking him where he's from and all these things. Well, I showed interest in him. It wasn't long before he asked me what I was doing in Baltimore. Takže netrvalo dlouho, než se zeptal on mě, co já dělám v Baltimoru. Tak říkám, jsem tady kvůli biznisové konferenci. Well, what kind of business are you in? Mm -hmm, a co děláš za biznis? I didn't have to mess with the conversation after that. I had more control of the conversation once I showed him some interest. Rozumíte? Já jsem se nemusel patlat v tom, jak mám konverzaci otočit na biznis. Jakmile jsem já projevil zájem o něj, tak to šlo samo. Okay? Now that's just with a cabbie. We're in a controlled environment. I'm paying him. Jo, takže taxikář. Já vím, že to není zcela nestraný prostředí, protože já mu tam platím. Right?

You talk, he gives examples in the past about talking to waiters or waitresses or people that, are, that, that uh, want to give you some attention for a reason. Vždycky dával příklady, jak se třeba s čišníkama nebo servírkama. Zkrátka, s lidma, kteří jsou v situaci, kdy je jejich úkolem se vám věnovat. Right? To, they're getting you food or, they're, or do, they're, they're working with you for some reason for their occupation. That's the best way To practice. Jo, s lidmi, kteří vám vydávají jídlo s prodavačkama. Zkrátka s lidma, kteří mají z titulu své profese za úkol s váma komunikovat. To je ten nejlepší způsob, jak můžete trénovat. A jestli chcete být dobří v čemkoliv, no tak to potřebujete trénovat, je to tak?

and you know if you're really going to improve on something you got to learn to laugh at yourself A víte, se v něčem zlepšit, se smát sami one thing my dad told me uh, taught for years and i learned that when i started showing the plan

I'll oh, you know, uh, and, and this is a song that I was, that I thought was cool or something in the 70s, and I used to sing this when I was by myself, I guess, and somebody heard me, and he thought he'd publicized my talent, right? On se mě ale snažil dovést k tomu, abych zpíval. A líbila se mi jedna skladba, která byla asi dobrá kdysi v 70. letech. Já jsem si ji zpíval, když jsem byl kdysi sám a asi mě slyšeli a napadlo je, že by měli můj talent zveřejnit. <coughs> and i was like, no way, Jose. That's when he really learned how stubborn I was. Tak si říkám, tak na to zapomeň, kámo. Tehdy fakt poznal, jak tvrdohlavý jsem dokázal být. And so, one of the first times my mom probably that I remember had to say, Dex, back off, would you? You know? And of course my mom would say stuff like that. A bylo to asi poprvé, co si pamatuju, že máma mu řekla něco jako, Dexi, můžeš toho prosím tě nechat? A je fakt, že občas máma i takovýhle věci řekla. Would you back off? Můžeš toho nechat? And uh, and he just he he backed off and I was like, wow, you know, hey, what's up with that? No, a tak on teda toho nechal. A já si říkám, hele, jako, jako co to je? Something that I'm still trying to learn to do. To je něco, co se do dneška snažím naučit. And uh, but that's where a good team comes into play, but you've got to learn to have fun. Ale to je moment, kdy i v manželství přichází na radu sehraná týmová hra. Ale musíte se naučit smát se některým věcem. He thought I was a good singer as a little kid and he tried to get me to do these little things. I said no way Jose. Alon se myslel, že jako malý kluk pěkně zpívám a chtěl bych se takhle předváděl. Tak říkám, to ani náhodou. And then he tried to get me up on stage to talk and stuff and I would only respond. I was so shy. I would only respond to him if he asked me a question that I could answer with yes or no. A pak se mě snažil dostat na pódium, abych mluvil. A já jsem byl tak stydlivý, že jsem mu odpovídal pouze, pokud mi položil otázku, na kterou se dalo odpovědět ano nebo ne. To bylo celý. Ano, ne, ano, možná, hotovo, nic víc. Takže po nějaké době jsem se naučil, že se mi nelíbí to, co od života dostáváte, když jste stydlivý

and because he's always talking to people, always interviewing them, always. You don't know what goes in the back of your mind when you open a conversation with someone. Jo, no, protože on se dával do řeči s lidma úplně všude. Chtěl kvalifikovat a nikdy jste nevěděli, co mu hlavou, když se s někým zasedal do řeči. Let's just say they're in your normal path of travels, your daily path. Now some people don't have enough places they stop along the way. They go work to home, work to home, work to home. A řekněme, že to bude na vaší normální cestě při vyřizování denních rutin. Tak někteří lidi nemají moc míst, na kterých by se mohli zastavit a a s někým se rád do řeči. Chodí z domu do práce, z práce domů, z domu do práce, z práce domů. And, and they don't... They don't bring as too many people in their path in order to have a conversation with them or to expand their business. Jo? takže jim nepřijde do cesty tolik lidí, aby mohli běžně rozvíjet konverzaci, po případě rozvíjet business. But he was always taking more, way more time than it took to do something. He'd when we were kids,

a my jsme nevěděli, co přesně tam venku dělá. Než nám nabídl, že můžeme jezdit s ním. To jsme to pak zjistili. Bylo to vždycky na celý den, takže se nám s ním moc často nechtělo. Vždycky, hele, Bando, kdo chcete jít se mnou na projížďku? Mm, minule to byla osmihodinová projížďka. A to jsme ani nevěli s Charlotte. And so And that's back when he used to smoke cigars. A to bylo ještě v době, kdy kouřil doutníky. You know, he's, he's a little heavy guy, my height, but about 220, 230. And uh, he's a heavy guy. And uh, I told you that, right? Yeah. And he smoked cigars. Byl trochu při S postavou mé výšky měl nějakých 110 kilo. Byl trochu při těle. To už jsem říkal, že jo? No a kouříval doutníky. Right? And so he, my dad's cold natured. He he likes it hot. A víte, táta je taková natura do tepla. No, on má fakt rád teplo. And so, summertime Charlotte is hot. A je fakt, že v létě je v Charlotte docela teplo. And uh, windows rolled up, smoke, you know, it wasn't long before us kids were ready to hang our head out the window and let loose of our breakfast, and you know. A on v autě zavřený okínka, šude No, takže netrvalo dlouho, než jsme mi děcka tam vzadu vyseli přes okínko a ulevovali si od snídaně, víte? Proč se tam tak naklání, že se radla, Jeff? Co se děje? Sajdu Ne, je mi blbě. No, ale víte co? Proč to nebudu říkat tátovi, že jo? So at any rate... You grow up with these with uh, these scenarios. In our home it wasn't perfect. Až je jasné, že když jsme vyrostali, zažili jsme různé věci. U nás doma nebylo všechno perfektní. Just like your home, you had your different things, you make fun of them or you things that you dislike when if you mature through them, you start to make fun of the things you hated when you were a kid, right? Podobně jako u vás doma. Taky se staly různé věci, které jste nesnášeli, když jste byli děcka, ale až jste je přerostli, tak jste si z nich začali dělat legraci, je to tak? And when you're an adult maybe you start to make fun of yourself to your kid. A když jste pak dospělí, možná si i začnete dělat srandu sami ze sebe před svými mládečkami. And at least you know half of the problem is we used to think of... I wonder if dad knows these things about him. A část častoo problémuje, že si říkáte, mě by zajímalo, jestli to o sobě táta vůbec ví. I wonder if he knows that he's this you know, he's frustrated in this area or that area. Jestli to ví, že je tak trapný s tímhle a s tímhle tím Třeba jsme někam jeli a táta tenkrát jí dával jenom jednou denně. No, asi proto byl taky takový tlouštík. Prostě to do sebe nasypal všechno naraz a vydrželo mu to na celý den. Well, kids need to be fed more frequently. No, to my děcka jsme ale potřebovali jíst trochu častěji. A tak jsme začali ztrácet energii a ztrácet energii a postupně odpadávat, jo? A si říkáte, co je špatně? They need my mother. They need to eat, you know? A máma najednou takový, oni chtějí jíst. Co, jo? Jo, no, dobře, dobře, tak si jdeme na dalším exitu. And so, uh, but my, always driven, always driven. Okay? vždycky v zátahu, vždycky měl ten tah na bránku. Ale na druhou stranu, když byl s lidma, byl velmi zaměřený na ně. Jo, na to, co ty bys chtěl, s čím ti můžu pomoct. But very driven, but very focused on people. Takže silně zaměřený na cíl, ale hodně zaměřený na lidi. Okay. So, takže i vy si najděte tu správnou rovnováhu, kterou potřebujete, abyste se v biznesu pohnuli ku předu. Pokud jdete po svým cíli až příliš tvrdě, jo, kdyby táta viděl jenom cíl a byl k lidem takhle upjatý a odměřený, tak by v životě neměl šance tenhle biznes vybudovat. Takže z jedné strany věnoval lidem čas, ale na druhou stranu si šel systematicky za svým. Velmi zaměřený. Málo když se vám podařilo narušit jeho zaměření. Ale na druhou stranu byl velmi ochotný podat pomocnou ruku druhému člověku, přiložit ruku k dílu a pomoct mu naplnit jeho cíl. He never sped through uh, the opportunity to, to spend time with someone and invest in their life, whether it was a cab driver, whether it was somebody that brings him.: You know, some of the longest, probably uh, room service trips for some people were coming to my dad, my mom and dad's suite. To a meal. Věřte tomu, že pracovníci hotelového room servisu, kteří nosili mámě a tátovi na pokoj jídlo, se nikde nezdrželi tak dlouho, jako na našem pokoji. In Poznali jste to podle toho, že 30 minut po příchodu ten člověk ještě pořád byl s tátou a povídal se tam s ním? Protože on měl vždycky zájem dávat lidem kolem sebe. And people get that message, they get that idea if you're pouring into their life. If you're all focused on you, me, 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 you got a business, you want to talk to people about it, they don't give a flying. Well, maybe that doesn't. They don't give a crap. I was thinking take a flying leap, but that didn't work. I was like, the brain got mixed up between that and the mouth. They don't give a crap. About you. Jestli jste zahleděni jenom sami do sebe a já, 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 já mám biznes, já ti to musím říct, tak věřte, že jim je to úplně ukradený. Já, to jsem chtěl říct, abyste si nemysleli. Jim je to úplně ukradený, co vy máte. Unless unless you show them that you're in them. Pokud oni nevycítí, že se upřímně zajímáte o ně. Some of you guys might be a little freaked out of my terminology. I got worse in here. I'm just Někteří z vás jste možná trochu nesvízme terminologie. Ale víte, že tady nahoře to přichází ještě v trochu ostřejším podání. Just let you know. No, to jenom abyste věděli. Okay, but we won't share that. <laughs> ale vám to pouštět nebudu, nebojte. Those come out when you really mad, right? Ale on když jste hodně naštvaný, je to tak? Yeah, no, but anyways, You bite your tongue, you're not supposed to do that. To se rady musíte kousnout do jazyku, protože to se prostě nedělá. Just keep it clean and I do. Svoje vyjadřování máme držet v čistotě, tak to tak taky dělám. So I'm not going to say anything else. Takže už vám dneska asi nic jiného neřeknu. I got all these thoughts going through my mind. Ó, co se mi hlavou honí taky věci? But anyways, how many of you guys are married to someone that is a rule follower. Ale hele, kdo z vás je v manželství s někým, kdo je takový ten rozený dodržovač pravidel? Right? Be, be honest. Jo? A na rovinu. And how many of you guys are married to someone that's a rule breaker? A kdo si vzala spíš takovýho toho porušovače pravidel? Should be the opposite, okay? No to by měl být ten zbytek, ne? Now, a když jedete po dálnici, tak víte, jak jsou tam ty speed limity, jo? Tam maximální povolená rychlost. 55, 60 nebo 65 mil hodině. A tyhle speed limity jsou tam pro většinu lidí, je to tak? I mean, I'm serious, they're for the majority. No fakt, jsou tam pro většinu. There's sometimes where things are very important and you gotta get there faster. Někdy jsou věci, když se někam dostat rychlej, jo? And you know that little rule they have like if you're following a double yellow and, the, and, and you're not supposed to pass on that, right? Unless there's like an extreme emergency. Right? What you you you, you, you a, a right? Jo, když je za váma třeba ambulance a vy jste v cestě a třeba nemůžete uhnout na kraj, no tak prostě jedete, abyste nezavazeli a doufáte, že vám to policajti prominou. A co já nemusím považovat za nebezpečný, někdo jiný může považovat za nebezpečný. And so

Často ti nejúspěšnější lidi, který jste v životě potkali, sice možná neporušili žádný zákonem daný pravidlo, mind, ale nebáli se porušit určitý pravidla, který má ve své hlavě většina jiných lidí. That maybe they Mají třeba pocit, že je to něco, co není pro ně, že nemá smysl o to usilovat a zlepšovat se kvůli tomu? Jo, každý z nás uvažuje podle určité sady pravidel. A z jejich pohledu je klidně pojďme nazvat fakta. Jo, kdo z vás by souhlasil s tím, že třeba když já se podívám sám na sebe do zrcadla, takže si v hlavě potvrdím fakt, že jsem malý vzrůstem. Okay? So would you guys agree with that? Jo, souhlasili byste s tím? Be honest. I'm five foot seven with my shoes on. Buďte upřímní. Teď mám 166 cm i s botama. I'm a short guy compared to these guys growing up eating all the all the hormones and stuff, right? Jsem prcek v porovnání s těma chlapama, co za mladá jedli všechny ty hormony a tak. Znáte to? You saw Jay Jay Kim, right? He's Twice as big as any one of his, he probably same size as his two parents together. Vy jste měli možnost vidět třeba Jay Kima, je to tak? On je dvakrát tak velký, jak jeho rodiče. Mně tak připadne, že je, jak kdybyste dali oba jeho rodiče dohromady. Okay. So, the kids are just bigger these days. No, ty děcka jsou dneska prostě jakýsi větší. And um, I somehow I got to be the small, the shortest guy in my family, so I had to be the The most aggressive, the most assertive, right? A mně se tak nějak podařilo, že jsem na výšku nejmenší z naší rodiny. Takže musím být zase ten nejagresivnější a nejasertivnější, víte? Ale každý máme v hlavě určitou sadu pravidel, kterým věříme. Ať už jim říkáme fakta, nebo jakkoliv jinak. A teď schválně. Už jste někdy od mýho táty slyšeli tohle? If the bleep, bleep, bleep is big enough, then the bleep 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 don't count. Jestli je tu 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 dostatečně velký, pak na tu, tu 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 nezáleží. What is what what did I what's the bleep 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 for? A co znamená to tu tu tu? tu? What's he talking about? Is he talking about the fact that I'm five foot seven with my shoes on? Jasně, váš se na fakta. A o jaké faktech to mluví? Má na mysli to, že mám pět stop sedm i s botama? Well, yes. That fact that's in my mind, it's either true or it's not true in reality, but if you believe it as a fact in your mind, it's true to you. No, klidně, v mé hlavy je to fakt, ale bez ohledu na to, jestli je to realita, jestli vy tomu ve své hlavě uvěříte, tak je to vaše pravda a bude to vaše realita. And so if, the, if I believe that I'm five foot seven and, and shorter than the majority of, of most uh, And I don't have a Takže jestli věřím tomu, že mám 5 a že je to méně než měří třeba většina profesionálních sportovců a že proto nemám šanci, tak pak tenhle fakt, který mi obsadil hlavu, mi může ukrást můj sen, pokud mám sen, že se jednou stanu profesionálním sportovcem.

People have challenges. Každý úspěšný člověk má na své cestě překážky. Já mám třeba lidi, kteří se zaměstnávám a každý týden neplatím, aby mi chodili do práce a musíme tlačit, aby udělali to, čemu věřím, že je potřeba udělat. You folks many times you think, well man, I can't get anybody to do anything that I want to get done. A vy máte přátelé někdy pocit, že nejste schopní přimět jediného člověka, aby udělal co má? Well, try try trying try to do it and pay them at the same time. Tak víte, jaký to je, když jste v té stejné situaci, ale ještě je musíte platit? Okay? That gets a little more frustrating. Jo, no? to je ještě trochu větší frustrace. You're going to find people out there, the majority of people are Zjistíte, že většina lidí je schopná pracovat pouze v režimu, na který byli naučeni. To znamená mít zaměstnání. Mít zaměstnání. Jít do školy, mít dobré známky a pak si najít zaměstnání. Someone was asking me about this? Why, is it so difficult to build the business? Well, it depends on how you look at it. Prosím, se mě on někdy proč je to tak těžký ten business vybudovat? Tak říkám, no, záleží na tom, jak se na to díváš. If you understand what you're trying to deal with, okay? It makes it a whole lot more simple. Jak mi totiž pochopíš, s čím máš to dočinění, tak to najednou začne být mnohem jednodušší. But understand, we're all dealing with people that have been programmed in a format that is And that what we're teaching them is opposite. It takes them out of the box. Pochopte, že tady máme co dočinění s lidma, kteří byli naprogramovani ve formátu, který je úplným protikladem k tomu, co my je učíme. My je vytahujeme z jejich krabice. Okay. Most CEOs of major corporations got there because they followed a train of thought Většina generálních ředitelů velkých korporací se dostali tam, kam se dostali, protože zaujmuli určitý přístup k věci, které je dovedl až na vrchol. Ve většině případů to byl nějaký mentoringový program. Moje sestra byla jediná v naší rodině, kdo šel studovat na univerzitu. Myslím tím normální, akademickou univerzitu.

And a lot of times, there's economics teachers in all of our universities that are in the same position, and they're teaching economics. A často je úplně stejná situace u profesoru ekonomie na našich univerzitách, a to mají odvahu učit ekonomii. And they don't teach you uh, the facts that the, the statistics. In many cases, they don't teach you the owning your own business way. Oni vás často nenaučí tý skutečné pravdy a důležitý věci. Nenaučí vás to z pohledu majitele svého biznesu. They teach the Naučí vás akorát, jak šplhat po tom korporátním žebříku. Proč? Protože nic jiného neznají. Jediný, co sami kdy dělali, je právě šplhání za povyšováním v tom korporátním žebříku. Ať už je to v oblasti vzdělávání nebo v jakékoliv jiné. So the, the education not out there. Je totiž těžký naučit něco, co jste sami neudělali. Takže to skutečný finanční vzdělání na akademické půdě moc nenajdete. But if every they need more than one of Ale pro začátek postačí, když si každý člověk, který chce být úspěšný, uvědomí, že potřebuje mít víc než jeden zdroj příjmu. Okay. Protože většina lidí totiž spotřebuje většinu svého primárního příjmu, který vydělávají, ať už je jakkoliv velký. Takže se nikdy nemůžou posunout vpřed, pokud si svůj primární a jediný příjem vždycky spotřebují. Proto potřebujete víc než jeden zdroj příjmu. Zapravé kvůli diverzifikaci. To znamená, že pokud se vám s primárním zdrojem příjmu cokoliv stane, no tak máte ještě sekundární příjem. No a někteří chlapi to řeší tak, že si řeknou, fajn, no tak mám manželku, tak ona taky půjde do práce right? That's two sources of income. No, a budeme mít dva zdroje příjmu. Well, that's not usually that doesn't usually add up to double. No, akorát je to obvykle neznamená zdvojnásobení. Okay, because we then increase our lifestyle uh, to equal or exceed our income, and debt is so much higher today than it's ever before out there. Personal debt. A navíc, lidi mají okamžitě tendenci automaticky navyšovat svůj životní úroveň na úroveň svého příjmu nebo výš. Proto je dneska taková osobní zadluženost. That. Tak jak je to teda potřeba udělat, aby člověk vydělával stále víc a víc, než utrácí? No je potřeba si vytvářet sekundární rostoucí příjem. In our business, in our we have many of Třeba my v našem rodinném biznesu máme mnoho zdrojů příjmů.

Lidi končí s grečím, Ať už je to manželství, vztahy, zaměstnání, cokoliv. Whether well, exercise program they quit, does that mean the gym is bad concept if people quit on their exercise program? Nebo třeba cvičení. Znamená to snad, že chůzení doposud posilovny je špatný nápad, když s tím lidi končí? No. Ne. our business bad because people quit? No. Usually it's connected with their effort. Their index, their Je snad náš biznis špatný, protože s nimi, někteří lidi končí? Ne. Obvykle to souvisí s úrovní jejich úsilí, s jejich návyky. What to do to s tím, co jsou ochotní udělat, aby byli úspěšní. Don't ever let else's opinion of you or this business shape Your opinion. Nikdy nedovolte, aby názor někoho jiného na vás nebo na tenhle biznis otřásal vaším názorem nebo ho formoval. Don't let it happen. Nedovolte, aby se to stalo. Jestli někdo o někom z vaší rodiny říká něco negativního, nesmíte připustit, aby se kvůli tomu změnil váš názor na ně. It's so important. Tohle je tak důležitý. But you've got to have a you've got to learn to have a good time and relax, okay? No ale v každém případě se potřebujete naučit si to užívat a být v pohodě, okay? Some of you guys are taking the business too serious. Some of you aren't taking it serious enough. Někteří z vás berete ten business moc vážně, a někteří z vás ten business neberete moc vážně. And the best way to learn which one you are is to connect with your line of sponsorship. It's not going to be through a book, it's not going to be uh, through someone telling you. Part of it, part of that is helpful to you to, to help you focus and bring that. To the top of your list. A nejspíš to za vás nezařídí knížky, nebo že vám někdo sám o sobě něco řekne, určitě vám to částečně pomůže, abyste správně zaměřili svoje priority. Ale jediný způsob, jak se toho dá skutečně využít, je čas strávený jeden na jednoho. Okay? So...

Žádný z nich nebude fungovat, dokud nezvednete zarek a nepůjdete mluvit s lidma. A mluvit s něma nejprve o nich, čím se živí, odkud pochází, základní věci, které vám nejdřív trochu pootevřou cestu do jejich života.

But if you want to cram the business down their throat the first five or ten minutes, go ahead and plan on them not being interested. Go ahead and plan on it. Můžete s tím počítat. It's better for you to go through a lot of people and talk to a lot of people and get your. And get your comfort level there. je pro vás mnohem lepší projít hodně lidí a dát se do řeči s tolika lidma, že to pro vás začne být pohodlný. Já jsem to měl tak, že když jsem se chtěl dát s někým do řeči, když jsem myslel na biznis, tak kdybych se snažil vymyslet, jak tu konverzaci zakončím, ještě předtím, než jsem začal, tak bych nezačal. Okay, I wouldn't start. Chápete? Já bych nezačal. I had to get used to saying hi to people to then leading it to to finding something else to talk about whatever it might be. Já jsem se musel nejdřív naučit říkat lidem ahoj a pak najít něco, o čem se budeme dál bavit, ať už to bylo cokoliv. Ronda thinks I guess born like I was born like this because she didn't know me when I was shy. Ronda si myslí, že jsem se tak už narodil, protože ona mě neznala v dobách, kdy jsem se styděl. She thinks I was born like this. A lot of people look at Dexter and they think he was born like this. Jo, myslí si, že jsem se tak prostě narodil. Hodně lidí se dívá na Dextra a říká si, ten se tak musel narodit. When he says he was shy, I don't believe him. A je fakt, že když on říká, že se styděl, tak já mu nevěřím. I don't believe him. I've never seen him that way. Nevěřím mu. Nikdy jsem ho takového neviděl. I believe him, but I, it's whatever, okay? Um, but nebo nevěřím, no, samozřejmě věřím, ale je těžký to připustit. And and I tell this story a lot. I said when I when I was a little kid, I used to get in elevators. Maybe it was a three or four story building, and we get in, and he'd start talking. Some I'm like, oh no. Já už jsem to mnohokrát říkal. Když jsem byl malý kluk, tak když jsme třeba spolu s tátou vyšli někam do výtahu, a byla to třeba tři nebo čtyřpatrová budova, a táta se začila s někým bavit, tak si říkám, ne, už zás. We spolu pojedeme jenom 3 4 patra a není nejmenší šance, že by to k něčemu bylo. Proč se vůbec do toho rozhovoru pouští, když ví, že ho nemůže dokončit? And so he's going, yeah, the door's and he's to say bye and, and all this and, and whatever. Ale on se s ním povídá a pak se zavírají dveře, on se ještě narychlo snaží říct ahoj, hodněkrát nám taky ujel víta, když se tam za s kým si bavil. Tak říkám, tati, proč tohle děláš, když víš, že ten rozhovor stejně nemůžeš dokončit? Because the habit was formed. Protože ten návyk už byl vytvořený. The habit was formed. Ten návyk byl vytvořený. Now which would you rather do? Have a problem of turning that off or have the problem of turning it on? A co vy byste měli radši? Měl byste radši problém takovej návyk zapnout nebo problém takovej návyk vypnout? Okay. So if you want the problem and that have to turn it off, then you've gotta to you uh you've gotta get started. No tak ale v tom případě si ten návyk musíte začít nějak budovat. Musíte se naučit lidem říkat ahoj. Odkud si? Kde ty žiješ? V jaké části města? Aha, a kde to je? Já myslím, že asi vím, ale oni teď udělali tolik nových nájezdů. and you start to ask people about their kids whatever that is but open the conversation the best way to do is to smile <laughs> i'm telling you some basic simple stuff to get your business going if you're looking for a strategy that's like automatic push a button and you know out pops a uh... A pastry in your That's not happen. Já vám tady říkám základní jednoduchý kručky, jak svůj biznes dát do pohybu. Jestli hledáte nějakou instantní strategii, kde zmáčknout to kouzelné tlačítko, jo, po kterým vám okamžitě vyskúší dopustit nějaký cukrle, tak já vám musím říct, že nic takového tady nikdy nebude. Nikdy tady nenastane nějaká instantní virtuální komunikace. Vždycky to bude o tom, že se setká člověk s člověkem. Vždycky to tak bude. E-maily, jo, jsou fajn, na základní vzkazy. Ale jsou situace, kdy vám je e-mailování úplně k ničemu. Když potřebujete slyšet okamžitou zpětnou vazbu a číst v ní mezi řádky.

to -on Obrovská pravda. Ale při komunikaci se ten osobní kontakt jeden na jednoho nikdy nezmění. Musíme se stát dobrými v tom, že budeme mluvit s lidmi a že otevřeme ty pomyslné dveře. There is no company that you work for that just brings in revenues without any active people out building that. Není žádná firma, pro kterou byste mohli pracovat, která by měla z ničeho nic tržby, aniž by měla lidi, kteří byli proaktivní, kteří se o ně postarali a kteří je do té firmy přinesli. Víte, a spousta lidí by chtěla mít životní styl obchodních zástupců,

And we need to have the rapport with people, to communicate, add structure, find out where you're weak. Takže se potřebujeme učit komunikovat s lidma, potřebujeme najít svoje slabiny. Find out where you're weak, because God blessed you with gifts when you're born. Najděte svoje slabiny. Všichni jsme do vínku dostali určitý dary, určitý talenty. How many believe that? How many believe that you get you came out of the box with some gifts? Kdo z vás tomu věříte? Kdo z vás si uvědomujete, že jste sem přišli s určitýma přednostma v některých oblastech? Někteří z vás máte mozek zadrátovaný tak, že jste schopni být inženýři. Někteří zase tak, že jste výborní v komunikaci. Jiní jste zase schopní policajti, doktoři, právníci. Každý jsme sem přišli s určitou sadou přirozených dovedností. Sometimes your biggest challenges in your life is when you're trying to do something opposite of your gifts. A někdy je pro vás tu největší překážkou v životě snažit se udělat něco, co je v protikladu k vašim talentům. Okay? But if you understand where you're gifted, what comes natural, you don't need to work real hard on that part of your life, do you? Ale jakmile rozpoznáte, na co jste talentovaní, co vám jde samo, tak v těchhle oblastech na sobě nemusíte nějak tvrdě pracovat. Je to tak? most of the time. If it comes natural to you, what most of us need to work on is fill the gaps that we're really weak on. Jo, většinou, jestli vám to jde přirozeně samo, tak ale na čem většina z nás potřebuje pracovat je na vyplnění těch mezer, ve kterých jsme slabí. Okay? We're really weak on some people that talk very comes talking comes easy to them. I would suggest you might need to turn it off more often. Některým lidem jde třeba mluvení úplně samo, tak já bych vám možná poradil, zkuste někdy trochu víc mlčet. Okay. Don't try to teach a brand new Nesnažte se toho úplně nového člověka naučit všechno, co víte, za celou tu dobu, co u toho jste. Pro něho je to prostě příliš moc informací. And some of you don't talk enough. A na druhou stranu, někteří z vás zase nemluvíte dostatečně hodně. The business is very simple. But yet so many people want to put so many programs in place to get you started. Tohle je jednoduchý biznis. A přesto se tolik lidí snaží provádět svoje lidi různýma složitýma procedurama, aby mohli začít. And the programs in place are good to try to get you started. Trying everything to do to get you motivated to get engaged so you can get the benefits. A já neříkám, vhodný program postupuje jak začít, je dobrá věc. Je chytrý využít všeho, co je k dispozici, abyste měli správnou inspiraci a šli do toho. Pomůže vám to. to what's this weekend for? Od toho do konce děláme i tenhle víkend. Yeah. To focus you to renew your mind, to refresh your thinking, to get you away from your home where all the distractions and all the things are going on, to get you away so you can focus on your future abyste znovu vyladili svoje zaměření, občerstvili svoje myšlení, abyste vypadli z domu, kde jsou všechny ty rozptylovadla, tak abyste mohli jít a být zaměřený na svou budoucnost.

A my vás neučíme nic jiného, než to, co učíme naše další skupiny po celém světě. A trávíme hodně času se skupinama po celém světě. Ale často je to tak, že ve vašem domácím městě vás lidé nejméně akceptují. U vás doma vás lidé často nejméně respektují a nejméně vám naslouchají. But guys, ale přátelé, já vám říkám, ty informace, které tady slyšíte, to je všechno, co potřebujete, abyste mohli jít a roztrat ten biznis na kusy. Takže pojďme si ještě pár věcí říct na závěr. I was talking to a...

think about this the guy was telling me he was asking me some advice he said i'm in you know i've got my house up for sale i want to i read kiyosaki's book i want to take more of my assets the equity in my house and invest it and get and start to uh, create an alternative source of income A teďka, chtěl po mně nějakou radu. Říkal, mám svůj dům na prodej, četl jsem nějaký knihy o finanční inteligenci, od Roberta Kiyosakiho, chci udělat z mýho domu svoje aktivum a investovat a vytvořit si další zdroj příjmu. To a, a, a on do toho chtěl jít po hlavě a natvrdo to udělat. Ale neměl moc zkušeností. Ale je to chytrý chlap. Ale jsem řekl, proč to udělat? Do svůj 8 to 5 going. Tak mu říkám, proč ale dělat takovéhle razantní, riskantní změny? Nevzdávej se svýho primárního příjmu. Choď dál do zaměstnání. A jestli chceš v tomhle směru něco podniknout, tak fajn, prodej svůj velký dům, neboj se dočasně snížit úroveň svýho životního stylu a žít skromněji. A vezmi ten rozdíl a zainvestuj ho. But I, you know, we've got a little bit of experience in investing, or at least picking some good uh, advisors to us, and uh, we've made a ton of mistakes. Ale my máme nějaký zkušenosti s investováním, nebo aspoň se obklubujeme schopnými rádci v tomhle směru. A je fakt, že jsme taky nedělali spousty chyb. Lost millions and millions of dollars over the years, but we we've learned from that, and we still got, you know, a decent amount left. A přišli jsme za ty roky o miliony a miliony dolarů. Ale poučili jsme se z toho a i tak nám ještě slušný peníze zbyly. And, uh, so, uh, maybe you to that. Jo? Tak mu říkám, takže možná by se ti některé naše zkušenosti mohly hodit. So came, you know, by, by, a tak po nějaké době uteklo pár měsíců. On se vždycky čas od času zastavil. Not the best, best time right now. A ptal se mě. Měl kupce na svůj dům, ale bylo to o 20 tisíc dolarů míň, než potřeboval, protože nebyla zrovna nejlepší doba na prodej nemovitostí. Ale byl to dům za 650 tisíc dolarů a tady v Charlotte se to dá považovat za velký dům. He had in it after commission. Takže měl pěkný velký dům, ale nechtěl jsem mu ho prodávat o 20 000 dolarů levnějc, než za kolik ho koupil po započtení provize realitce. Tak mu říkám, Alice, pojďme si ujasnit, co je vlastně tvým cílem. Ne, co je mým cílem. Já konzultuju jeho na základě jeho situace podle toho, co on chce. Ne co já chci, co on chce. Jestli správně chápu, co chceš, chceš diverzifikovat svůj příjem a snížit svůj životní styl, abys mohl část toho, co máš, vložit na trh a rozjet to, je to pro tebe ale priorita číslo jedna? And If that's number one, if you invested in the market and the right stuff within about a year, you'll have, you will be, you'll be back even with what you've lost and you'll be on your way to what you want to be doing. A hlavne, budeš k tomu, co chceš. But if you want to be a year later and be sitting here saying, I wish I would have taken the 20,000 less and be out of this situation, then don't do what. you were on to do. Just stay there and deal with that So it's one or the other. Ale jestli chceš čekat, no tak počítej s tím, že tady za rok budeš sedět a říkat, já jsem to tenkrát měl zít i těch 20 tisíc pod cenou, dneska už jsem to mohl mít zaplacený. Ale jestli nechceš, no tak to nedělej. Prostě musíš si vybrat. And uh, so I gave him a point to look at there and I said, now I think you, didn't you make money on the first house you bought? Takže jsem mu podsunul určitý pohled z druhé strany. A říkám, poslyš, nevydělal jsi náhodou peníze na tom prvním domu, který jsi koupil? Yeah, how much you make? Well, you said, I made about 80,000 on the first house I bought, the first one I ever got into. Že jo, kolik to bylo? A on, no bylo to asi 80 tisíc na tom prvním domě, který jsme měli. All right. So uh, you're, if you lose 20 and you made 80, you're still net up 60. As far as this scenario goes, so you're not a loser in this deal. Aha, No takže pokud si přišel o 20, ale vydělal 80, no tak co se týče nemovitostí, tak si ještě pořád 60 plusu. Takže ve výsledku si nic nestratil. A ono jo, a ještě jsem to koupil i s vedlejším pozemkem, na kterým jsem chtěl tenkrát stavět, ale nakonec přišel ten správný čas, tak jsem ho prodal. A kolik jsi na tom vydělal? 100 000 jsem na tom vydělal. Okay, so you're now up 180,000 as far as residents go. And you lost, you're gonna lose 20 if you take this, so you're still net up, up 160. Fine. Takže ve svých aktivitách teď 160 plusu. V plusu. So you haven't lost. Don't look at it this way. But if you want to gain in life, you're gonna have to take some losses in order to get, in order to take some gains. Takže to není tak, že jsi prodělal.

And make, and, and make it put you ahead. Kdykoliv ztratíte, může vás to posunout mnohem dál. Pokud si z té ztráty vezmete po naučení a příště to uděláte jinak, tak ve výsledku získáte. Jasně, že budete mít po cestě nějaký okamžitý ztráty, ale vy potřebujete jít dál a dívat se na to jako na celek. There's no, you can't...

A je hodně lidí, se kterými dělám do investování, kteří ho často kritizují. No, on ve skutečnosti ale není tak dobrý, jak se říká. Jo, ale jeho výsledky dokazují, že během těch let byl ve své práci dostatečně systematický, aby měl víc těch správných investic a tak jeho portfolio roste.

let's, let's utilize uh, that strategy. Radši si pojďme z jeho strategie něco vzít a využijeme toho. And I'll, I'll, I'll finish up with this. I'm going to tell you, read you a little story. And, uh, this came out of business journal. A chtěl bych dneska zakončit tímhle. Řeknu vám jeden příběh. Vyšel v magazínu Business Journal. But it talks about, uh, it says an agnostic cloaked himself in the Bible for a year. A oni ten nevěřící, se na rok do Bible. And this guy was a journalist, was apparently opinionated against the, the, the religious side, and uh, he, he wanted he, did, he disagreed with it so much that he said, "Listen, I'm going I'm to act like they act for a year just to prove that they're all a bunch of lunatics." A bylo to o jednom novináři, který byl evidentně proti náboženství. A to tak moc, že řekl, hele, já budu rok žít na chlub stejně jako oni. Jenom abych dokázal, že je to jenom hromada náměsíčných bláznů. a A byl to čistý a upravený chlápek kolem 30 let, a rozhodl se vstoupit do židovského kláštera a převzít od nich všechno, počínaje jejich etiketou oblíkání. Z mnoha z nich dělal interview, aby zjistil, proč dělají to, co dělají. Začal nosit sandále a ty jejich roby, začal jíst tak, jako oni.

Ale po skončení to zhrnul tak, že největší lehce, kterou si z toho odnesl, je zjištění, že vaše chování, to, co děláte, dokáže formovat vaše přesvědčení, tedy to, čemu věříte

a čím víc kopal do hloubky, aby tomu porozuměl, místo aby se na to jenom díval a soudil to zvenku, tím víc se začalo měnit to, na co se jeho mysl zaměřoval. A stejně taky v našem biznesu. Je spousta lidí, kteří se zvenku dívají na to, co my děláme, ale nějak to nechápou. Dělají si z toho srandu. A to může mít mnoho důvodů. Ale víte, co jsem nikdy nechápal? Jak je to možný, když většina z nich sami žádnou lepší možnost nemají? Kid, you're this, you're that. a bylo hodně lidí, kteří se snažili napadat to, že my jsme už jako děcka vyrůstali v tomhle biznesu. Říkali: "Vy jste ty Amway děti, a vy jste tohle, a vy jste tamto." Well, Today there's I don't know any of my friends that are doing better than we are. No, ale dneska z těch kamarádů neznám nikoho, komu by se dařilo tak dobře jako nám. Don't know any of them that are doing better than we are. And and I'm not saying that to brag. Nikdo takovej tam není. A to neříkám proto, že bych se chlubil. Nobody hands us a check every day and says, "Oh, that's, you know, just sit back and and Go to, the bank and that. to není tak, že by nám každý den někdo jenom tak nosil šek a říkal: Hele, vy nemusíte nic dělat, jenom si to vemte a běžte si to uložit do banky. My jsme venku a makáme jako blázni. Sice nemusíme. We've done well The from our folks, the from others and... Za ty roky jsme totiž tak dobře plánovali a hospodařili a tak dobře se učili ty důležité lekce od našich i od ostatních

Mohli bychom se posadit a říct si tak a teďka už si budeme pozbytek života jenom užívat. Ale přátelé, já už vím, jak tohle funguje. Víte, že mít pozbytek života jenom zábavu, aniž by váš život měl nějaký poslání? Víte, že to vůbec není zábava? Okay.

Protože aby se my, lidské bytosti, cítili skutečně důležití, potřebujeme důvod, proč ráno stávat. Jak moc nám bude k něčemu dobrý dlouhý život, to záleží na tom, jaký máme důvod ráno stát. A to je důvod, proč my chceme dál a dál stávat, aby jsme mohli jít a budovat tenhle biznes. Rád mluvím o tom, jak jsem zaneprázdněný. Víte proč? Protože spousta lidí moc necestuje, ale chtěli by. Už jsou unavený z toho, že pořád vidí jenom to stejný starý, to stejný starý. And there's a lot of people that travel a lot that like to sit home for a while. They get tired of that. A druhé strany jsou lidi, kteří jsou pořád na cestách a už jsou z toho taky unavení. Rádi by taky nějaký čas strávili doma. In this business we are the best of both worlds. We travel a lot and we of course we don't stay home a lot, but we got a we got a good balance. A v tomhle biznesu máme to nejlepší z obou světů. Můžeme hodně cestovat, doma sice moc zůstávat nechceme, ale máme určitou rovnováhu. We could choose to stay home if we wanted. Můžeme se rozhodnout zůstat doma, jestli chceme, ale pak nemůžeme nikoho oslovit, když budeme doma. Kdo z vás byste měli rádi k dispozici dostatek zdrojů, abyste mohli pomáhat mnohem širšímu okruhu lidí, než je jenom vaše rodina? You could really invest in other people's lives. Do lidí. We're able to do that. I told people this morning, you know, we've got this foundation, this Jaeger Freedom Foundation. When we do a collection on Sunday pro mornings, it goes into that foundation. It's a tax-free foundation. We don't mess with that. Every money that goes in goes out. To and so forth. Když v neděli ráno organizujeme sbírky, jde to do prostředku téhle nadace. Je osvobozená od daně a my do toho nezasahujeme. Všechny peníze, které získáme, jdou na charitativní projekty. Uh, we're the to that Ale my jsme největším přispěvovatelem téhle nadace. bucks. A tak minulý rok jsme vedle dalších míst jenom do téhle nadace věnovali přes 300 that tisíc that okay, and, and, and like that, that that dolarů. Right so jenom do téhle nadace, tam nepočítám další věci. Většinou ty peníze jdou na projekty pro děti, které nemají správnou rodinu, základnu a podobně. Co byste vy chtěli v životě skutečně udělat? Chcete mít možnost dávat druhým lidem? Tak musíte být ochotný se ohnout a umazat si ruce a prostě jít a udělat cokoliv je potřeba. The night before...

I said, Well, I've got to go home and take care of a few things, some family things going on. So I had to go home and do that. And I said, Well, I'll be back, you know, 7 or 8 o'clock tonight when I get done. I didn't have to do this. Nemusel jsem to dělat. I, could have, I could have called my mechanic that we pay full time and said, I, I need you to do something. Come on over. But I didn't want to mess up. Mohl jsem si zavolat svého mechanika, kterýho si platím na plný úvazek, a říct mu: Potřebuju, abys něco zařídil. Pojď, víš, já se nechci umazat. I want my to his Ale tohle je můj závazek a já ho nechci házet na něj. I Ale taky je fakt, že už jsem auto nespravoval asi 20 let. Takže říkám si: no, Uvidíme, jestli budeme schopni to rozjet. All right.

no aspoň teda, že měl to auto, no, tak mu říkám, ty blázne, co jsi dělal, chlape, že bydlíš v autě, co? A tak jsme povídali a já jsem věděl, že je to někdo, koho můžu trochu mentorovat, pokud o to projeví zájem. Okay. I to House was, uh, an Rozumíte? Nemusel jsem to dělat. Ale vzal jsem mu na jídlo a mu připadalo, že Waffle House je docela noble restaurace. Takže, co vy jste ochotní udělat pro lidi kolem sebe? Když jsem vyrůstal, často jsem pozoroval svého tátu v takových situacích. This was Eve. Samozřejmě to nebyly vždycky extrémní situace. Jak jsem říkal, už bylo skoro štědrý večer. Ale co vy chcete v životě pro lidi kolem sebe znamenat?

já ti z toho pomůžu ven, ber to jako vánoční dárek. Možná ti dám nějakou práci, aby ses mohl znovu postavit na nohy. On říkal, že se živil čištěním aut, tak říkám, no uvidíme, jak budeš dobrý. And, and to get back out. Zkrátka, abys mohl někde začít. Ale věřte, že jsem o tom dvakrát nerozmýšlel. Opravdu ne. Tell me later, you be with those kind of A někdo mi pak později říkal, ty, na takový lidi si ale musíš dávat pozor. Well, yeah, I, you know, I my no, jo, jasně, že jsem si kryl záda. Přeci jenom, chlápek asi tak jako já, jo, víte jak, no. I'm gonna be nice to you, but I'm gonna let you know, don't mess with me in the process. Takže jsem mu dal jasně najevo. Budu k tobě přátelský, pomůžu ti, ale říkám ti na rovinu, nezahrávej si se mnou okay? But what do you want to accomplish in life? Do you want to be someone that's not interested in helping them at whatever level? Ale zase, co chcete v životě znamenat? Chcete být někdo, kdo nemá absolutně zájem někomu pomoct na jakékoliv úrovni? Are you too high up here? Are you too low? Or are you someone that's willing to do anything that it takes to move on in the future? Jste na to tady nahoře příliš velcí, nebo jste na to příliš malí, a nebo jste člověk, který udělá cokoliv je potřeba, aby šel za svou budoucností tou správnou cestou. Vy rozhodněte. Ta správná budoucnost je vaše, pokud ji chcete. Napojte se na svýho applina, začněte spolu úzce komunikovat a nebojte se mu otevřít svoje srdce a říct mu, co byste chtěli. Protože spousta lidí nás vnímá jinak, než si opravdu jsme. A jestli vás váš upline vnímá jinak, no tak mu to musíte říct, že nejste takový, jaký vás vidí. Ale možná jste a potřebujete se změnit. Some of our biggest changes come from us knowing how people perceive Některé naše největší změny přicházejí díky tomu, jak nás vidí druzí lidé. Odtud třeba pocházely některé moje největší impulzy pro změnu. A stále na sobě v mnoha ohledech pracuju. Jakmile jsem třeba zjistil, že mě lidi vnímají jako silnou a tvrdou osobnost, um, tak jsem to začal v mnoha ohledech měnit. Okay. Pokud teda nežijete u mě doma, že jo? But I'd rather be tough on my dad always said when we were kids my mom would say every once in a while she'd get out, she'd stand up for us kids Ale ke svým dětskám budu vždycky radši chovat tu tvrdou lásku Když se něco takového přihodilo třeba u nás doma a máma stála při nás dětech would kids hate me than the world hate them. Tak víte, co řekl táta? A my jsme ho slyšeli. Řekl Birdy, budu mnohem radši, když mě ty děcka budou teď nenávidět, než kdyby pak svět měl nenávidět je. Slychával jsem ho takhle, ale máma si chtěla většinu stát za mnou, ale je pravda, že já jsem lidem uměl zatupit. But No ale jsem si stydlivý, ale dokážu být taky pěkně zaměřený a pěkně tvrdohlavý. So a, a tak věřím, že to nejlepší, co se vám může do budoucna přihodit, je, že se otevřete, aby vám ti správní lidi dali trochu konstruktivní kritiky. That's some of the best things Uh, that can happen in your life i believe because that's some of your weak points that many of us fail by to je ta nejlepší věc která se vám může přihodit protože tak máte šanci ovlivnit svoje slabiny kvůli kterým mnozí z nás narazíme but some people don't learn to fall under a mentorship program they don't learn to take guidance ale někteří lidi se nenaučí postupovat podle nějakého mentoringového programu Nejsou not se to let they want to do it their own way that's that is a, that is a very hard headed approach

Bůh vám žehnej, jsme nadšení tím, co je před náma, běžte ven a porostete. Like Šlápněte do toho biznesu tak, jako nikdy předtím a dokážete to. Bůh vám žehnej.